Na celém světě existuje nepřeberné množství aut. Můžou být špatná, dobrá, lepší a úplně ta nejlepší. Tím mám na mysli třeba dechberoucí sportáky, nebo luxusní nablízkané limuzíny, anebo Ford Bronco. Ford Bronco je americkou ikonou, ba dokonce americkou automobilovou kulturou. Jeho historie se píše od roku 1965, kdy se objevila jeho první generace. Do roku 1996 patřilo světlo světa celkem 5 generací. Než přišel konec, na dlouhou dobu. Ale mě teď zajímá tato 6. generace, která od roku 2020 skutečně patří k tomu nejlepšímu, co si v dnešním pomateném světě můžeme koupit. Bronco se musí líbit nejenom Američanům, mně se taky strašně moc líbí. A co vám? Je prostě obrovské, nezaměnitelné, sázka na retro design připomínající první generaci se neskutečně povedla. Vysoká kolmá příď, čelní maska s kruhovými světly, plochá kapota a neskutečná šířka offroadu budí velký respekt. Tohle auto má prostě koule. Ford Bronco se v Česku pochopitelně neprodává jako housky na krámě, ani není běžným standardem modelové řady. Objednat lze ale ve 2 výbavových stupních. Drsňácký Badlands a civilnější Outer Banks. A ten tady mám já. Ford Bronco je 4,8 metrů dlouhá krabice na žebřinovém rámu s výškou téměř 2 metry. Obrovská 18-palcová kola na pneumatikách Bridgestone vhodných pro bláto i sníh o rozměru 255/70 a světlá výška 237 mm dokazují, že Bronco je doma i mimo silnici. Dveře jsou odnímatelné díky bezrámovým oknům, lehčí a menší. K tomu od Forda dostanete i sadu nářadí. Ale česká legislativa nedovoluje jezdit s takto odstrojeným Bronkem po silnicích. A ještě sundáte střešní panely a celou zadní část. Jenomže celá tahle parádička platí jednu takovou daň. Ty panely si za jízdy mezi sebou povídají. Já jim teda moc nerozumím, je to něco jako... Teď se nějak musím dostat do kabiny, aby mi nepraskly kalhoty. Je to pořádná výška. Interiér je spíš funkční než luxusní. Co je ale luxusní, je ten výhled okolo. Vidíte střechy paneláků, rohy karoserie, což se mi hodilo v uličkách Prahy. Že by ideální auto pro holky? Alespoň pro moji ženu je to teď nejlepší auto na světě. Na plastech a gumě se tady nešetřilo, jako by šlo auto vystříkat vapkou. Je tady několik zajímavých detailů, žádné kapsy ve dveřích, ale síťky. Uprostřed velké rovné palubní desky je 12-palcový displej infotainmentu s příkladně přehledným menu, zrcadlením chytrých telefonů a navigací. Za tlustým multifunkčním volantem, který se mimochodem skvěle drží, je klasický analogový budík a displej. Co tady musím pochválit, je i tlačítky ovládaná klimatizace. Chválím i to, že u Forda předem věděli, že sem jednoho dne budu dávat akční kameru. Podívejte, tady je na ní držák. Velké auto samozřejmě nabízí dostatek místa pro všechny a sedadla naprostá pohodička. Dveře kufru se otevírají do boku, ty horní směrem nahoru. Zavazadlový prostor nabízí 562 litrů, po sklopení opěradel zadních sedadel 1804 litrů. Ještě více radosti určitě udělá otevření obrovské kapoty. V Evropě oficiálně prodávané Bronco je vybaveno 2 turbodmychadly přeplňovaným vidlicovým zážehovým šestiválcem 2,7 litru. Maximální výkon šestiválce je 246 kW, což je 335 koní a nejvyšší točivý moment 563 Nm. Standardně s 10stupňovou automatickou převodovkou a samozřejmě pohonem všech kol. Ale teď už hurá na silnici. Vlastně Bronku je úplně jedno, kudy zrovna jede.
prý se z jízdy s Bronkem kromě vás zaraduje nejeden pumpař. S tím svým si brzy začnete tykat. Jezdit 2,3 tunovým kolosem po 10 litrů znamená pomalé umírání za volantem. Žere 15 litrů, říkali. Takže, aby byl test co nejvíc objektivní, vydal jsem se z Prahy do Mariánských Lázní co nejvíc předpisově. Spotřeba na dálnici 10,5 litru, na okresce 8. Prosím vás, s takovou spotřebou jezdím i vyturbenými 4válcovými 1.5 čínských a jihokorejských výrobců. Vždyť to je fantastický. Samozřejmě, pokud pojedu brzda plyn, tak pojedu za 15 litrů. Ale proč bych to dělal? Stádo koní pod kapotou dokáže Bronco vystřelit na 100 za 7,3 sekundy, což mi přijde neskutečné. Samozřejmě při spotřebě benzínu, jako když vypustíte vanu. Spolupráce motoru s 10stupňovým automatem je příkladná, bezproblémová, dokonalá. Jak se dalo tušit při vyšších rychlostech, vyšších, Bronco zvládne maximáku 161 km za hodinu, na kterou se dostane ale zatraceně rychle. Je slyšet výraznější aerodynamický hluk, tedy spíš rámus. Aby ne, krabice s kolmou přídí musí mít aerodynamiku sovětského metra. Ale kvůli jízdě na silnici si Ford Bronco přece nekoupíte. Že si ho kvůli jízdě na silnici nekoupíte. Když si jedete z cesty, Broncosaurus zavrtí výfukem. Na louce nebo v lese ani nemusíte aktivovat offroad režimy, protože si auto hravě poradí i se zadním náhonem. Teprve když začne jít do tuhého, můžete si pohrát. V případě tohoto Bronca si můžete vybírat pouze ze standardního pohonu zadních kol a přiřaditelného pohonu všech kol 4WD. Ten uzamyká středový diferenciál a rozděluje točivý moment přesně na půl mezi obě dvě nápravy, takže se doporučuje používat ho pouze v terénu nebo zkrátka nespevněném povrchu. Bronco Badlands má pohon všech kol E4WD o něco vymazlenější a může se 4kolkou jezdit i na asfaltu. Na ovladači 4kolky se nachází tlačítka 2H zadokolka, 4H 4kolka a 4L 4kolka s redukcí. Podle toho, kde se v danou chvíli pohybujete, můžete zapnout režim 4H pro rychlou terénní jízdu nebo 4L pro pohyb s redukcí. Na středovém tunelu u voliče 4kolky je nastavení jízdních režimů GOAT, což neznamená koza, ale Go Over Any Terrain, kterých je v případě výbavy Outer Banks 6. Kromě silničních normál, Eco, Sport a kluský je tady bahno a písek, které přizpůsobí reakce motoru, převodovky a brzd. Bronco Outer Banks oproti Badlands je určeno hlavně na silnici a do lehčího terénu. Takže přední tlumiče pracují se zdvihem 200 mm, zadní pak 215 mm. Co dodat? Bronco umí projet vodou hlubokou 80 cm. Přední nájezdový úhel je 38 stupňů, zadní 31 stupňů. Od roku 1966 do roku 1996 se prodalo více než 1 000 000 kusů v 5 generacích vozů Ford Bronco. Od loňského roku si Ford Bronco můžete zakoupit také v České republice a ceny začínají od 1 759 900 pro verzi Outer Banks a 1 864 900 pro verzi Badlands. Fordu se podařilo postavit neskutečně charismatické auto. Sleduju, jakou přitahuje pozornost lidí, když se s ním někde objevím. Navíc skvěle jenom nevypadá, ono skvělé je. Na to, jak je obrovské, se skvěle ovládá, a to i v terénu. Jasně má nějaké mouchy, třeba aerodynamický hluk na dálnici, sem tam si všimnete odfláknutého dílenského zpracování, ale plusy tady drtivě převažují. Dobrodružství, radost a zábava. Existuje auto, které by vás udělalo opravdu šťastným? Já myslím, že ne, ale Ford Bronco by se o to alespoň pokusil. Tedy pokud máte v kapse 2 miliony korun. Tak ahoj.